Dnes vám představím byt, který se nachází v posledním patře zatepleného panelového domu. Tento byt je ve skvělém stavu a čeká na nového majitele. Vítejte v Ostrově nad Ohří. Moje jméno je Martin Halámek a vy si právě teď byt můžete prohlédnout v jeho plné kráse. Při vstupu do bytu se ocitnete v praktické předsíni, která spojuje jednotlivé místnosti. V předsíni se nachází vestavěné šatní skříně dělané na míru. Byt je o dispozici 2+1 58 m². Skládá se z kuchyně s francouzským oknem, která je vybavena zánovní kuchyňskou linkou se spotřebiči a přípravou pro myčku a pračku. V kuchyni je dostatek prostoru i pro jídelní stůl. Dále zde najdete koupelnu se sprchovým koutem a toaletou, světlý obývací pokoj a ložnici. Na podlahách je plovoucí podlaha, elektřina je v mědi a byt je nově vymalován, takže vám nic nebrání se okamžitě nastěhovat. Tento byt je ideální volbou pro ty, kteří hledají pohodlné a moderní bydlení, ať už jste jednotlivec, pár nebo malá rodina. Tím to ale nekončí. Ostrov nabízí příjemné prostředí pro život, které je obklopeno nádhernou přírodou. Ve městě se nachází školy, školky, obchody, supermarkety, restaurace i nemocnice. Dopravní dostupnost je výborná, neboť během chvilky se ocitnete uprostřed známých kolonád nebo největších lyžařských středisek Krušných hor. Co si určitě zamilujete, a to především v horkých letních dnech, tak je městské koupaliště vzdálené pouhých 500 metrů od bytu, které nabízí plavecký bazén, relaxační zónu, tobogán, skluzavky a další atrakce. Pokud se vám byt líbí, tak mě neváhejte kontaktovat a domluvte si se mnou prohlídku. Rád vám byt ukážu osobně. Budu se na vás těšit. Mějte se krásně. Nashledanou.